Zdravím všechny kuchaříky. Dneska vás vítám v mé domácí kuchyni a ráda bych s váma dneska zkusila připravit oblíbené špagety s omáčkou bolognese, neboli boloňskou omáčkou. Balíček, který si máte vyzvednout, nebo už jste si někteří vyzvedli, tak obsahuje pasírované rajčata, krabičku s bylinkama, je to bylinková směs oregana a bazalky, hladkou mouku a celé balení špaget. Bude záležet jenom na vás, jak si rozdělíte poměrově vlastně jednotlivé ingredience, protože vám tentokrát budu posílat tři videa. Jedno video bude o boloňských špagetách, druhé video bude masové kuličky v rajské omáčce a k tomu si můžete dát špagety nebo knedlík. Knedlík spolu ale chystat nebudeme a mouka, která je nachystaná v balíčku, tak je určená na těsto na pizzu. Protože každý děláte těsto na pizzu určitě doma nebo si ho koupíte a každý máte úplně jiné chutě a ingredience na pizzu by bylo trošku složitější pro vás připravit, tak jsem vám poslala jenom hladkou mouku. Doufám, že stejně jako v předchozích receptech je možné, abyste použili sušené droždí, nebo klidně tentokrát může být i normální droždí, ale to už vám bude muset maminka dodat. A co se týká pasírovaných rajčat, tak ty by vám měly vyjít na 200 jídel. Proto říkám, záleží na vás, jak si to rozložíte, rozdělíte. Co se týká pizzy, tak tam se dají použít i ty pasírovaná rajčata, ale někdo to má radši, když je to připravené s kečupem. Kečup určitě každý doma nějaký najdete, tak můžete použít z vlastních zásob. Takže jako první si spolu nachystáme ty boloňské špagety. A já doufám, že se vám aspoň jeden z těch receptů zalíbí a budete chtít něco z toho vyrobit. Opět se budu těšit na fotky. Zatím to vypadá, že se všichni snažíte. Byť je to takhle na dálku, já myslím, že maminky jsou rády, že mají nějakou inspiraci i pro nějaké vaření. Teďka si dáme chviličku pauzu od pečení, protože nás pak čeká pečení vánoční, takže toho zas pak bude víc. Takže teďka nás čeká měsíc, kdy budeme jenom vařit. Těším se na ty vaše fotky a pustíme se společně do práce. Zatím čau. Jak už jsem říkala, v balíčku, který si máte teďka vyzvedávat na sluníčku, máte ingredience na dvoje vaření. Nedostali jste v balíčku maso, to má logiku, protože nevím, co kdo doma papáte a za druhý, kdo ví, kdy si balíčky vyzvednete a já vám maso kupovat nebudu, protože každý máte rádi něco jiného, tak si s rodiči domluvíte, jakým způsobem nebo jaké maso k tomu vlastně použijete. Myslím si, že základ je stejný jako u každé máčky, která má masový základ. Začínáme cibulkou, tu tady máme nachystanou. Pak budeme potřebovat to maso. Na maso přijde oregano a mazalka. Samozřejmě sůl a pepř. Až se maso orestuje a nemusíte ho dusit, ono se hodně bude odpařovat šťáva z toho, tak ale až budete mít pocit, to sami poznáte, že už je to trošičku uvařené, tak pod to nalijete polovinu pasírovaných rajčat,
které jste dostali tady v tom půlkilovém balení. To bude máčka. A v průběhu toho, co si budete chystat omáčku, tak se můžou vařit špagety. Vy jste do balíčku dostali jiné špagety. Já mám doma v zásobě takovéto tmavé semolínové tvrdé špagety z tmavé mouky, takže já si zkusím připravit tyhle. Základem pro vaření jakýchkoliv těstovin je dostatečné množství vody ve větším hrnci. Voda by měla být osolená a uvažte, jestli je potřeba uvařit celý balíček. Myslím si, že pro dva, tři lidi v té rodině bohatě stačí polovina toho balíčku. Záleží na vás, jak moc jste velcí jedlíci. Takže to se spíš domluvte s rodiči, jestli použijete celý ten balíček nebo jenom půlku. Vařit teda ve velkém množství vody a dáváme těstovinu do vody, až když začne vřít. Každá ta těstovina má zezadu většinou nakreslené i obrázky, podle kterých poznáte, že to tam máte dát, až to vře, až voda vře. A že vlastně, když chcete správně uvařené těstoviny, aby byly takzvaně al dente, tak to má určitý čas na to, aby se to uvařilo do toho správného stavu. Takže si pohlídáte ten čas. Tady je třeba uvedené 7, 8 a 9 minut. Když to bude 8 minut, tak to bude al dente. Když to bude 9 minut, už to bude hodně do měka. A když na to zapomenu, tak to rozvařím. Takže při vaření těstovin, vždycky, když to začne hodně vřít, musíme to hodně stlumit, ať vám to neuteče. Ať mamce tam zbytečně nezašpiníte sporák. Přetékající hrnec není nic moc srandovního. A ještě byste se opařili. Je možný těstoviny vařit spíš jakože asi pod dozorem rodičů, protože někteří jste ještě dost malincí, vzhledem k tomu, že chodíte ke sporáku třeba tak, že stojíte na židli, tak asi bude lepší, když třeba tu těstovinu postará se o to mamka nebo taťka, někdo, kdo prostě bude takhle doma. Takže dáme vařit vodu na těstoviny. Já vám to připravím jako veliký hrnec. To je teda 7-litrový a mám v tom tak 4 litry vody. Budu vařit polovinu těch těstovin, takže ne půl kila, ale 250 gramů. Takže mě to bohatě stačí. Abych uspíšila vaření vody, tak si ji osolím hned a zakryji pokličkou, aby zbytečně neunikalo teplo, které nám zrychlí ohřívání té vody. Takže první, co budeme potřebovat, bude očištěná a nakrájená cibule a očištěný česnek, který prolisujeme potom v lisu na česnek. Česnek a cibulu už jsem si oloupala, nachystala jsem si ostrý nůž, kterým nakrájím cibulku. Než si tu cibulku nakrájím, už si na pánvičku dám velkou lžíci slunečnicového oleje a až bude trošičku rozpálený, přidám tam tu nakrájenou cibulku. Cibulku nakrájíme, rozkrojíme na půlky, takhle na půlky. A potom začínáme krájet tak, jak jsou ty proužky, ale ne až od konce. Na konci, jakoby na zadečku, tam, kde to drží ještě zbytek po kořínkách,
Tak, tam to přidržujeme prstama a na takovéhle tenké kousky krájíme. Nesmíme to proříznout až sem dozadu, že ta cibule vlastně je napřed takhle. A pořád se snažíme přidržovat v té zadnější části. A teďka jdeme přes a tím nám vznikají ty krásné čtverečky. Ukazuju to schválně takhle, protože děti, které začaly letos chodit do vaření, tak se vlastně k takovéto činnosti ještě vůbec nedostaly, protože jsme doteďka pořád jenom pekli. A obávám se, že bez dozoru rodičů to v kuchyni teďka jako nepůjde. Maximálně, co jste doteďka mohli ještě dělat, tak krájet spíš tu zeleninu, nevím, jak vám to komu šlo. Málo kdo z vás je u toho vyfocený. A doufám, že jste se nikdo nepořezali, to jsem zatím ještě takové zprávy jako neměla. Ale menší děti, ty teda se k tomu nedostaly vůbec ještě. Tak, aby jsme to zkoušeli spolu s menšíma nožema, třeba jenom s kouskem té cibule. A tak, jak to znají ti starší. Takže cibulku máme nakrájenou. A já nemám sporák rozpálený, protože jsem tam zapomněla zmáčknout jeden čudlik. To je ta moderní elektronika. Víte, jak to máme v práci. Strčíme to do zásuvky, otočíme kolíkem a je to. A už nám tam hřeje plotýnka. Tady ne. A si povídám s počítačem. Samozřejmě máme připravenou vařečku. Já si vezmu takovou svou oblíbenou. Ona vypadá hodně tak jako opotřebovaně, ale je to prostě nejoblíbenější vařečka. Nož si dáme zatím na stranu. Co si připravím, je list na česnek a můžu si ten česnek už prolisovat. Koření, které jste dostali do té průhledné krabičky, tak by mělo vystačit minimálně na ty dvě jídla. Takže uvidíte sami, kolik budu dávat teďka oregana a bazalky tady do toho jídla a v podstatě dost záleží na tom, jak výrazné a silné chutě v té rodině máte rádi. Takže zkuste tak nějak přiměřeně a radši přidat později, než abyste to přehnali na začátku a pak to nejde spravit, když tam to s něčím přeženete. Kromě toho, no to asi budu čekat ještě dlouho na tu cibuli. Ale zatím si ještě můžeme teda připravit tady to naše balení rajského proplaku nebo pasírovaných rajčat. Když to takhle otevřete, zvednete ty boky, tak to nemusíte roztrhávat celé. Stačí s tím trošku zapracovat, ono to tam bývá dost často jako usazené, tak s tím trochu zakvedlejte. Odstříhnete ty rožky. A zase stačí v podstatě jenom jeden rožek hodně a druhý rožek jenom trošku. A to je proto, aby tam nevznikal tím, jak tady budeme odlévat, tak takový vzduchový podtlak, který by nám potom mohl tady tak jako způsobit, že to bude vyprskávat z toho, až to budeme nalívat, místo toho, aby to hezky teklo. Cibulka se nám začala smažit. Tak počkáme, až se nám usmaží do zlatova. Tak, cibulku už máme trošku do zlatova. Trošku víc, už začíná být spíš i nahnědla. Přidáme tam půlku teda z toho masa, které jsem vám ukazovala. U vás záleží na tom, jak se domluvíte, co vlastně budete s rodičem vařit. A vařečkou se snažíte jakoby
ne zamíchávat, ale takovým mačkáním rozdělovat od sebe kousky toho pomletého masa. Tak a v této fázi můžeme přidat bazalku, já se na to teda vezmu asi lžičku a abych do tady toho množství dala tak polovinu lžičky bazalky a lžičku oregana, což ve vašem případě znamená, že té směsi tam dejte tak polévkovou lžíci. Té směsi, kterou máte v balíčku. A už nám začala vřít voda na těstoviny, tak si to trošku stlumím. Tady se nám to začne vařit. Jak už jsem říkala, já teda budu dávat jenom asi polovinu. To vezmu takhle odhadem. Tak a teď mi špageta skočila do masa. Výborně. Když tam ty špagety vložíte, nezačněte je hned míchat. Terinku počkejte, oni malinko povolí. Napočítejte třeba 10, oni malinko povolí a pak je teprve můžete promíchat a krásně se do toho velkého hrnce vejdou. Tak, budu muset zaslabit ještě víc. Aby mi to neutaklo. Pěkně nám to tam bublá. Na špagety, nebo vůbec na těstoviny, používám takovouhle naběračku. A když potřebuji vzít třeba jenom trochu z toho množství při tom vaření, tak je to super v tom, že to vlastně tou dírkou tady odteče. Tady z druhé strany je dírka. A třeba špagety se tady zaseknou o to a výborně se s tím ty těstoviny i nabírají potom při servírování. Masičko. Vypadá, že už se nám hezky orestovalo. Malinko mu zvedneme teplotku. Tak. A přidáme. Tady mám ten nůž. Přidáme česnek. Promícháme. Podle chuti přidejte ještě pepř. Já to jenom tak lehce popráším, což je v tomhle případě tak na opravdu na malou špičku malé lžičky. A co se týká soli, tak mám tady sůl v takové doze, tak do tohohle množství bych dala taky tak půl lžičky soli. Já to vždycky dochucuju radši až na konci. No a v téhle fázi máme přidat tak polovinu tady tohohle, aby vám to vydrželo na ty dvě jídla. Kdo chcete, můžete to použít celé a na pizzu pak použijete kečup, který jsem vám teda nedala, použijete svůj vlastní. Ale kdo nechce, tak stačí, můžete si pomoct tím, že si vezmete asi 2 decovou skleničku, nebo si vezmete nějakou odměrku, kterou doma máte, nebo na kuchyňské váze si to odvážíte. Tak. Na zdraví. No a to už znáte, že když je škoda nějaké ingredience, kterou máme třeba v misce nebo tak podobně,
tak buď vezmeme stěrku, ale v tomhle případě klidně můžeme vzít vodu, napustit trošku vody, takovým šploucháním omít tu skleničku a ještě to přidat. Tady do toho. Tady do toho množství, které zpracováváme, můžeme přidat polévkovou lžíci cukru. Rozhodně je teda potřeba to víc přesolit, protože ta půl lžička úplně nestačila, tak dám ještě jednu. No a někomu by to v téhle fázi stačilo. To znamená, že by nechali jenom chvilku probublávat, až by se množství té šťávy trošku zredukovalo, ale my si s mými dětmi rádi to děláme spíš takovou jako omáčku, která ulpívá na těch těstovinách, protože takhle v této podobě vlastně je to taková jako, spíš bych to nazvala jako rajskou polívkou, ale jako omáčka nám to chutná, když se to malinko zahustí. A zahušťovat nebudeme ničím jiným než zase kapkou vody. Studená. To znamená, že dáme pak deci. To je tak půl té skleničky, kterou jsme použili před chvilkou. Do toho přidáme zbyteček mouky. Do toho přidáme 2 kávové takové vrchovaté, no to možná stačila jedno. Promícháme, já to teda míchávám ještě v misce a používám k tomu takovouhle věc. Když tím zavrtíte, tak to krásně. Takhle, když tím zavrtíte, tak to krásně rozpadlá, to tady do toho mě to nevejde, takže používám jenom tu lžičku. Když používám tam ten švrlák, tak mám jistotu, že mě tam nezůstanou žádné, podívejte, tady zůstala sražená mouka, že mi tam nezůstanou žádné hrudky té mouky. Když to rozmícháte jenom takhletou lžičkou, tak je pravděpodobný, že se tam nějaké hrudky objeví a oni potom v tom jídle nejsou fakt dobrý. Takže, co můžete ještě když tak udělat, tak přes třeba mám tady takové kovové sítko, tak přes takové sítko to přelijete. No, moc jsem tam toho neměla, ale nějaké hroudečky tam zůstaly. A rychle zamíchat. Ono to rychle začne houstnout. Tak a já tam ještě přidám trošičku vody. Kontroluju špagety. Mouku necháme provařit asi 2 minuty. Tak špagety zkontrolujete nejlíp tak, že se pokusíte aspoň jednu vytáhnout. Říkala jsem aspoň jednu. Výborně, děkuji. No. Tak ta je holka ještě nějaká natvrdla.
A to vždycky takhle švihnu proti zdi, proti obkladačkám v kuchyni. Já teda nemám obkladačky, ale taky pracovní desku i na té zadní stěně. Ale když s tím takhle švihnete a ono to tam zůstane přilepené, tak už je špageta krásně uvařená. No, ta naše potřebuje ještě minutu. Je výborná, ale natvrdlá. Naše omáčka se blíží ke konci, kde máme tu malou lžičku. Jo, a zůstala. Namočím, sklepnu a jenom tu chuť ochutnám takhle, jenom mám na té lžičce tu šťávu. Tak a paradox. U kyselých rajčat, které osladíte, tak paradox je, že tam musíte přidat trošku buď octa balsamico, anebo octa normální. Protože nám to jak starý hrad. A já mám ocet vlastně tady rozdělený. A když jsme dali lžíci cukru, tak na lžíci cukru lžíci octa. A mělo by to stačit. No, paráda. To je přesně ono. Omáčku máme hotovou, špagety si zajdu scedit. Nevím, jak vaše špagety, ty naše jsou krásně do měkoučka uvařené. Aby se vám neslepily, tak můžete prokápnout olivovým olejem. A stačí opravdu 2-3 kapky. Promíchat. Tak. Naložíte si špagety, na to si dáte omáčku a můžete zastrouhat nějakým výraznějším sýrem. Kdo nemá rád italský parmezán, tak si klidně může dát klasický ajdam nebo sýr, který má rád. A přejeme vám dobrou chuť.